máme se hlásit, máte slovo. Bohužel nemáme mikrofon, se kterým bychom nemohli chodit, tak ale tady je malý prostor. Dobrý večer, moje jméno je Krautwurm, jsem tady taky zastupitelem. Já jsem jenom zareagoval zcela spontánně na to, co tady váš pan kolega vypíchl o tom novém občanském zákoníku. Já jsem trošku ten nový občanský zákoník studoval, musím říct především z pohledu, co se týká bytu, bytového hospodářství, společenství vlastníků jednotek, ale tato formulace mi připomíná ten duch i těch ostatních paragrafů, který jsem teda pročetl. Mně připadá, že je vágní, velice vágní, takže můj osobní dojem je ten, že to dává spíše libovůli, než nějaký konkrétní nástroj na to, aby se něco postihovalo, protože se tam hovoří o dobrém hospodáři a kdo to jak posoudí, kdo je dobrým hospodářem. Když se bude chtít, bude dobrým hospodářem, když se nebude chtít, nebude dobrým hospodářem. A já to říkám proto, protože i paragrafy jiné mi připadají, že jdou spíše směrem nekonkrétnosti, neurčitosti. Když bude dobrý soudce, dopadne to dobře, ale otázka je, jaký bude ten soudce, aby to dopadlo. A to bylo jenom k mé poznámce, a jestli mohu teda na to navázat, na vás jako na Transparency International, máte nějaké legislativní pokusy nebo snahy, případně vybrali jste nějakého poslance, stranu či skupinu poslanců, přes kterou byste snažili se prosadit nějaké zákony ve smyslu toho, ať už třeba to, na co tady my narážíme, pan Kos zmiňoval, že vlastně stačí prodávat pozemky legálně na základě toho, že jsou na vývěsu 15 dní, hovoří se, nebo zdá se, jako, že republika je víceméně pravicově zaměřená, čili že se hovoří o tržním hospodářství, že se hovoří o tržních vztazích, ale vůbec realitní tak se nevyužívá. A ať jsou to zastupitelé z těch stran nejpravicovějších, nebo v minulosti, co byli třeba, tak oni velice rádi využívali toho mechanismu, že vývěs stačí dát někde na úřední desku, kterou pomalu nikdo ani, nebo málo občanů ví, kde ta úřední deska vlastně je. Tam se dá malinkatý papírek a je to podle zákona. A prodej proběhne a rozpory oproti odhadům a skutečným tržním cenám, za které se prodává na volném trhu, jsou velice markantní. Čili tam se na tu legislativní iniciativu, jestli vůbec je šance, chápu, že když se v parlamentu sejde dobrá parta, tak i ta iniciativa může vyznít špatně, ale jestli jste to zkusili a s jakými výsledky. Tak děkuji. Já si poprosím, přijďte pár dotazů a potom nějak odpovíme tady, prosím.